Ahoj, v minulém videu jsme se podívali na malé batohy Assault od firmy Miltec, tak dnes tu máme jejich větší varianty. A máme zde jak verzi s klasickou, šitou, modulární vazbou, tak verzi s vazbou vyřezávanou laserem. Oba batohy mají objem 36 litrů a jsou vyrobené z polyesteru s PVC zátěrem. Co se týká hmotnosti, tak verze s klasickou vazbou váží zhruba 1,34 kg, verze s laserem vyřezávanou vazbou o 10 deka víc. Jsou mezi nimi minimální rozdíly, na které se hnedka podíváme. Verze s vyřezávanou vazbou má navíc tuto boční kapsu. Je to z toho důvodu, že zde máme dvě vrstvy materiálu, takže zde vznikl prostor, který je úzký a hluboký, třeba na přenášení nějakého nářadí, ať už je to sekera. Případně se můžete dát i nějakou trekovou hůl. Další odlišností je to, že konce popruhů jsou u verze s laserem vyřezávanou vazbou opatřené suchým zipem. Platí to jak pro boční kompresní popruhy, tak pro spodní kompresní popruhy, tak pro ramenní popruhy. U verze s klasickou vazbou na koncích popruhů sucháče nenajdeme. Poslední rozdíl, který je patrný při pohledu na oba batohy, tak pokud máme klasickou vazbu, není v kamufláži, to znamená, máme zde částečně rozbitý maskovací vzor. U verze s vyřezávanou vazbou je maskování nepřerušené. Tak to bylo zhruba vše, co se týká rozdílů, takže tuhle verzi dáme stranou a detaily si ukážeme na té s laserem vyřezávanou vazbou. Podíváme se nejprve na záda. Ramenní popruhy jsou dosti silně polstrované 3D síťovinou. Máme zde plastové D-kroužky. Hrudní popruh zde bohužel nemáme, ten si budete muset nějak dodělat sami. Stejně tak zajištění hadice hydraťáku je pouze takto. Záda jsou polstrovaná prakticky po celé ploše, opět 3D síťovinou. Nenajdeme zde žádnou kostru. Bederní popruh je jednoduchý, pak když jej nechcete používat, dá se vymotat a dát stranou. Přímo na zádech máme plochou kapsu uzavíranou suchým zipem. Ta se dá použít buď to pro nějaký vnitřní rám, to znamená, můžeme se dát nějakou plastovou desku pro zpevnění zad, nebo se dá použít pro hydratační vložku. Teď tady máme 2-litrovou od firmy Eberlestock. Ta je ideální, protože se dá zapnout stále ten sucháč. Dalo by se použít i 3-litrovou vložku, ta už by ovšem možná trochu vyčuhovala a sucháč by tak dobře nedržel. Vyvedení hadice je po jedné nebo po druhé straně, kam už sucháč nezasahuje. V horní části máme klasické přenášecí madlo. Po stranách, kromě již zmiňované ploché kapsy, máme vyřezávanou vazbu, to znamená, můžete sem připevnit další modulární sumky nebo třeba karabinu. Krom toho tu máme po dvojici kompresních popruhů. A co bych chtěl zmínit, tak tento batoh je konstruován tak, že máme vlastně na sobě našité 3 vrstvy kapes a když je batoh poloprázdný, tak pomocí kompresních popruhů se dá opravdu velmi dobře stáhnout na minimální rozměry. V přední části máme opět modulární vazbu, která je tady na té malé horní kapsičce navíc kombinována se suchým zipem. Výrobce dodává jednu nášivku s nápisem Miltec, která je sama o sobě znovu pošitá sucháčem, takže můžete ji dát stranou nebo ji můžete překrýt vlastní nášivkou. Samotná horní kapsa pojme s přehledem třeba termosku s objemem 330 ml. Spodní kapsa je větší, sem se vejde litrová americká čutora, malá lékárnička a máme tu i jednoduchý organizér, celkem 3 přihrádky na propisky, jedna o něco větší přihrádka třeba na telefon a jedna velká přihrádka, v tomhle případě na velký poznámkový blok. Všechny kapsy i komory jsou přístupné dvoucestnými zipy. Tak, prostřední kapsa
tady máme velkou lékárnu. Pokud chceme kapsu otevřít zcela, můžeme otevřít horní kompresní popruhy. Máme zde také britský thermal smog. A vidíme zde opět jednoduchý pořadač, dvě síťované přihrádky, tablety na čištění vody, malý notes a jedna větší přihrádka, kde už nic není. Hlavní komora batohu se dá rozevřít až ke dnu batohu. Vidíte, že zip zasahuje až sem. Pokud ji chceme zcela rozevřít, musíme otevřít spodní kompresní popruhy. A teď už se snadno dostaneme k přenášenému nákladu. Máme zde jeden snupak v kompresním obalu a poměrně velkou plechovou muniční bednu. Uvnitř máme jednu kapsu uzavřenou zipem, není příliš hluboká. Teď tu máme jenom pro příklad třeba čokoládu. A proti této kapse máme síťovanou přihrádku, třeba na dokumenty až do velikosti A4. Na spodní straně, jak už jsem říkal, máme také kompresní popruhy. Nejsou nějak extra dlouhé, to znamená, mohly by tak vystačit na nějakou karimatku anebo letní spacák. Ideální spíše na zajištění třeba větrovky. Nicméně pokud byste sem chtěli přimontovat něco objemnějšího, můžete výstrojní řemínky provléct přes tato poutka, pak už nebude problém k batohu něco připevnit. Tak a protože jsem říkal, že poloprázdný batok se dá opravdu dobře zkomprimovat, tak si to můžeme i ukázat. Co bych chtěl také zmínit, tak je to, že tento batok se vyrábí v poměrně pestré nabídce maskovacích vzorů i jednotných barev podle chuti každého soudruha. Tak, teď je batok teda prázdný, jak vidíte, dá se opravdu velmi snadno zdrcnout na minimální rozměry. Tolik tedy velký Assault od Miltecu a někdy příště. Ahoj.